Dobrý večer, jsou tu sportovní noviny. Dnes začneme fotbalem na Letné. To Slavia má úplně jiné Fotbalisté Sparty dnes chtěli ukázat, že titul je ve správných rukou a povedlo se. Spartané po náročných oslavách předvedli sílu i na hřišti a odskákala to Olomouc. Na Letné prohrála 0-5. To Slavia má úplně jiné starosti, stále totiž nemá jistotu záchrany. Od 19 hodin hraje své utkání v Brně. Přímý přenos vysíláme na Fandovi a podrobnosti nám teď řekne Václav Pilný. Pojďme si zrekapitulovat dnešní zápasy 28. kola. Jak už jste viděli, Sparta rozdrtila Olomouc 5-0, Slavia prohrává v Brně 0-1 a Plzeň porazila Mladou Boleslav 2-0. Formule 1 letos poprvé zavítala do Evropy. Závod v Barceloně byl hodně napínavou podívanou a nebyla nouze o předjížděcí manévry. Svoji absolutní nadvládu ale opět potvrdili Mercedesy. Slovenští hokejisté na mistrovství světa v Bělorusku ukázali, kde je zatím jejich největší problém. Nezvládají koncovky a prohrávají dobře rozehrané zápasy. Naposledy prohráli s Kanadou 1-4. Trenér Růžička může na soupisku dostat buď Tomáše Plekance nebo Davida Krejčího. Všechno záleží na tom, jak dopadne v playoff NHL souboj Boston-Montreal. Blíže k postupu má zatím Krejčího tým, a to i díky nechtěné pomoci Tomáše Plekance. Pražský maraton oslavil jubilejní 20. ročník rekordní účastí. Českou metropolí se prohnalo 10 000 běžců. Nejrychlejší ze všech byl Patrik Terer z Keni. Ze sportovních novin je to pro dnešek vše. Hezký zbytek nedělního večera a brzy opět na viděnou.